my jsme se k hokeji dostali přes školní nábor a tím ještě, že můj táta se pohyboval v hokejovém prostředí, tak to pro mě bylo samozřejmě tím jednodušší. Já jsem začínal s hokejem v sousedním Sokolově. S kamarády venku jsme trávili čas prakticky okamžitě posledním zvonění ve škole. Já si myslím zaprvé, že to skvělá věc, protože potřebujeme rozšířit členskou základnu, přitáhnout ty děti od počítačů na led a tady to je skvělá akce, jak nenásilnou formou získat další mladý hokejisty. Tady vidím radost. Radost, vášeň, to je to, co je, myslím, hlavním úkolem v jejich růstu, jak jejich, tak nás trenérů, aby tady to, co tady dneska vidíme, aby to v nich nezaslo. Týden hokeje u nás už probíhá po 8. Jsme za tuhle akci velmi rádi. Je to možnost, jak prezentovat nejenom náš klub, ale lední hokej jako takový. Je to fajn už jenom proto, že se přidáváme k těm sportovním svazům, které podporují to, aby se děti vůbec všeobecně hýbaly. A to, že Český hokejový svaz podpoří v tak velké míře právě lední hokej, si myslím, že je bezvadná věc. Řekla bych, že členskou základnu máme poměrně plnou, jsem spokojená. Jenom v letošním roce máme přes 80 dětí. Každý měsíc v přípravkových kategoriích pořádáme nějakou, já říkám, nadstandardní aktivitu pro rodiče a pro děti. Jsou to různé tradiční akce jako Mikulášská, karneval na ledě. Pak máme soustředění pro rodiče a děti, které je velmi oblíbené. V loňského soustředění se zúčastnilo asi 120 dětí s rodiči. Je spousta rodičů, kteří třeba váhají. My máme nábory otevřeny celoročně, takže kdykoliv můžou během roku přijít.